OK. Tenhle track je o mém zlomeném srdci. Chci si tady jenom trošku vylít srdíčko. Ten avantek. Jsem ještě trošku podnapilej. Ale to se spraví. Jako vždycky. Ještě jednou bych ti chtěl poděkovat za všechno, co spolu máme. Prožili. Srdce mé bylo jako křišťálová váza, křehká a krásná, ale nakonec rozbitá na tisíce střepů, která teď leží roztroušená po podlaze mého života. Přesvědčen, že láska je ta síla, která dokáže spojit dvě duše dohromady a vytvořit něco krásného. Bohužel jsem teď na vlastní kůži poznal, že láska může být tím nejhostějším nožem, který může život člověka probodnout. Na začátku to vypadalo jako pohádka, jako stěně plná slibů a štěstí. Ale časem se začaly objevovat trhliny, které postupně rozčítily moje srdce. Možná jsme byli jen dvě pucle, které se nemohly do sebe zapojit. Možná jsme byli jen dvě osamělé duše, které hledaly lásku na nesprávném místě. Pak přišel ten okamžik, když se všechno zhroutilo. Slova, která zněla jako poslední hřebík do rakve mého štěstí. Už budu radši sám, zněla ta věta, která mi probodla srdce. Bylo to jako blesk čistého nebe, nečekaný a ničivý. Všechny mé sny v společném životě se rozplynuly, zanechávající za sebou jenom hořký pocit zklamání. Teď sedím sám ve svém pokoji, oplopen tichem. V sobě trochu vína, které je nyní mé jediné společenství. Ačkoliv je svět mě kolem plný lidí, cítím se opuštěný a ztracený. Srdce mám rozrvané na kousky a nemohu najít cílu ani chuť skládat je zpátky dohromady. Každý střet mi připomíná bolestivý okažek naší lásky, který mě zasáhl a nechává trvale je své na mé duši. Někdy si kladu otázku, proč jsem si dovolil věřit v lásku. Jsem se dovolil otevřít své srdce a dovolit Jakobu, aby v něm zanechal svůj otisk, ale možná je právě v tom krása a tragedie lásky. I když nás raní, že naši nám také nejlubější emoce a prožitky, které jsou nedílnou součástí lidského života. Tak sedím sám zlomeným srdcem a lidem odpovědi, které se mi vytracejí mezi prsty jako písek. Možná je pravda, že už budu radši sám, ale i přes tento smutek.